Dobrý den, vážení přátelé, já vás moc zdravím. Ti, co mě neznáte, moje jméno je Pavel Ignácek, už několik let se zabývám internetovejma a reálnýma podnikatelskýma projektama. A tímhle videem bych vás chtěl všechny srdečně pozvat na naše další online setkání a v podstatě online meeting, který můžete sledovat klidně z vašeho obýváku, odkudkoliv na světě. A budeme se bavit na téma, jak se dostat z bludného kruhu, jak nebo proč navyšovat svoje příjmy. V minulosti jsme docela dosti lidem změnili život, změnili jsme jejich finanční gramotnost, změnili jsme jejich přístup k penězům. A věřím, že tohleto video, anebo ten seminář vám dá hodnotné informace na tohle téma, nebo tenhle ten ráz. Takže já se moc těším, setkání se bude konat 23.6.2016 ve 20:00. Je to příští středu. Každopádně vy, kteří cítíte, že je ve vašem životě něco špatně, anebo si chcete jenom polepšit finančně, anebo i tak, že se budete ve svém životě cítit o něco líp, sdílejte naše stránky, kontaktujte nás, dávejte lajky a já se na vás všechny moc těším. Nashledanou.